Ej, tak do vody! Vysílej to! Daj, červe! Dal to rytmus! Hlásil si na něj takovej tejlo! Taky dál od toho betonu. Daj! Házaj! Házej to tam! To já... Počkej ještě! To je plasáka. Ještě mu to ukáž jednou, on umí hovno. Pěkni si kolena při to točení. A ruce nahoru, debile, vole. Ty to troufneš taky. Hej, dej ruce nahoru a přezoč to, věř mi. Jak už nenabrejkne, kurva. Ne, počkej ještě. Jinak to neuděláš. Hele, ruce nahoru a chytni si nohy. Ty vůbec nevěříš. Hej, já se kurím na brejkne, jsi elektrotechnik. Počkej, dej! Uděláme apokalypsu. Pojď! Pojď! Ujdeš! Hej, kámo! Vyhrál jsi si! Ještě jednou! Porazil to tak na vítěznou. Hej, počkej! Umíš takový to salto napůl, jako že se přetočí s rovnýma nohama? Já to mám celý. Ne jo! Ty frajer. Škoda. Můžu, ale. Ale jsi frajer, kámo!